Co, obsadíme to. Všechno to obsadím, dík. Tak, teď tady jsou dvě jejich velký armády, který uvidíme, kam se pohnou. Nejradši bych je někde vyčíhl, což by bylo ideální, ale obávám, že s tím budou muset asi někde bojovat. Což je hnus, protože tyhle verbujou. Takže jich tam bude víc. Můžeme tam poslat našeho joudu a poslat blokovat, to je k ničemu. A poškodit hradby? To je dobrý, hele. Můžeme poškodit hradby zatím pár kol. V Brion, úspěch hrdinů, tyhle, to je nezvyk u mě. Že se mi povede akce hrdinů. S tebou... rychlost pro všechny jednotky, blízká orčí vozy. To je všechno orky. Já nechci orky, velký chlapi, troly. Síla zbraně pro troly. I když potřebuju trolové teďka tak nějak jako vylepšit. Abych dal tohle, protože to je velký skok pro gobáky. Ty mají nejenom to střelivo navíc a obranu, ale pak jim to přidává sílu střelců a útok zblízka. Ovšem nepřidalo nám to tady něco extra ještě dobrýho? Asi ne, dobrý. Na prd razili špičatý ucha, trochu mě tam potrápili, no to... To věřím, toho se taky obávám. Tak, s tebou. Čeče, hele, já ti dám možná ještě další doplňování jednotek. Pač, to je strašně dobrý. Nemusíme se zas tak zastavovat a čekat dlouho na někoho. Na ty chudáky zraněné jednotky a navíc je nemusíme zabíjet taky. Tak, nějaký peníze by byly, což znamená, že tohle se... Já tady mám ty troly jezky, něco tady můžeme dát. Troly ježibabu, kamenný troly, říční troly, obry, dobrý. Tady můžeme... Počkej, nestavil jsem to tady, sakra? Nebo jsem to začal... No, říkaj mi, že jsem to... Proto. Hej, jsem to... Já jsem to nezačal stavit, ok. Dobrá. Teď je otázka, jestli to chci stavit tady v tomhle sídle, kdy prostě to postavíme tady v tomhle sídle, v Paravonu. Tady má strašně malý dosah, postavíme to zde. Zdar Fando, vítej. Trotl dost, není nikdy dost, to teda no. Znáš nějaký dobrý film? Jo, znám. Mr. Stubby. Hele, vzhledem tomu, že budu poškozovat hrad, že bych tam někoho zabil? I will not aid you in this. Ale žádný hrdiny nemá. Poškodí hradby. Jakej? Třeba... Pán prstenů. V Brion asi nic, teďka ekonomická situace nejlepší, dopadla na nás krize a... Aranisa! Ukončili se mnou dohodu okay. Rival power desires a change in your mutual relations. Všiml jsem si, děkuju. Už bych tě taky mohl vypnout. Tak. Mám equal, vyhraj v třech bitvách. To jste mi nemohli dát před třema bitvama teďka, který jsem vyhrál. Mimochodem, co mám všechno za úkoly? Vák, to ještě chvilku. 6 přísad do kotle. To bude trvat. Vyhrát v třech bitvách. A nová mise je zabij zmetka. Karak Norn, Karak Klan Angrund. OK. Jsou úkoly. No tak my budeme muset hold asi vyjet s tím, že tam nedojedeme teďka. Tak se šoupneme semhlec. A trošku jim to tady budeme plenit a uvidíme. Třeba proti nám video. Když proti nám video, tak to bude dobrý. Ty mi zatím poškozují hradby. Neúspěch. No, to je dobrý. Ale budeš se hodit pak na úkladný vraždy. To já rád.
No, vidíte to, útočí na mě, a prkínka. To by bylo možná lepší bojovat v té oblíhací bitvě teda. No, co se dá dělat? Znáš na spomínat, každý díl máme na DVD a s Kuxem je za sebou už 20. No víš to. Je to dobrý film, no? Jsi spal na dobrý film, tak dobrý film. Nazdar Azareli. Tak, zahájíme rozmisťování. Odsaď přijdou posily, co? Goblinní diplomacie, ty velké bílé ucho, ty platit, nebo já ti rozbít tvou hubu? Ne, no. Spíš ty velké bílé ucho, já ti rozbít hubu a pak si vzít všechny tvé peníze. Teď na tebe koukám, tak jsem se rozhodl na Attilu. Já to znám na Adama, ale na Attilu, hele, nevím, tyjo, co to je, jak se to dělá. Goblins! Že bychom udělali... víc úderných jed... tady se mi to nelíbí, ale... tak nějaký další. Čet může taky. Tak, vy půjdete semhlec. Grom to povede. Ty vole, to je vždycky... pane, Grom! Děkuju. Shrek s Fionou pojedou takhle, vás pošleme, vás uvidíme, kam dáme asi. Vozíku, pojď sem a kdo nám tady zbyl na ocet? Na ocet nám zbyli jelen z ty jedno, nevíte co, dáme vás sem, tak co. Pánové, to jste si mě všimli brzo, já jsem to od začátku, ale jinak, pánové, já jo. Dal si mi zapotit, jestli tenhle stream, anebo stream s New Frontier Pass. No, někdo streamuje Frontier Pass. Já jsem začínal streamovat, jak jsem se koukal schválně, ani žádný Čech z Frontier Pass nestreamoval. Dobrá, tak jo. Hajč. Útočí na mě, oni na mě útočej. To se mi nelíbí, ale já chci taky útočit. No, neútočí možná. Nazdar, fellow. Co ty filmy? Fando, vypadám snad jako ČSFD. Něco tady hraju. Nemám čas přemýšlet o tom, co jsi viděl a neviděl a co ti doporučí za dobrý film, hele. No, to jsou stránky na internetu jako ČSFD. Darlone, v neděli. Golf. OK. Začíná mi to tady trošku... boom. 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 Tam jsou jenom dva. Kde je ten... aha, ty jsi tady, ok. Boom. To zní jako plán? Ok, dobře. Dobře. Vy sem. Stejně na mě zautočí. Vy zatím sem, uvidíme co dál. Vy se přesouváte. A vy byste mohli jít sem a pak to projet třeba sem a uvidíme co dál. Jej! Log! OK. Musíme taky hrát. Ty kraso, ty střelci, dobře, ok, to nejde, takhle. Pff.
Dobře, to zpomalíme. Ať to není trochu ať to není tak hektické. Tiadadidada. Ne. Myslím, že se tady zasekli do prkínka. Fakt, že jo. Proč tam chodíte? Proč se děláte? Se mělo vyvolat dozadu tady spíš ideálně, že... Tady ne... Ještě nefunguje tohle sto. Ty střelci jsou prostě tady zaseklí. Ty se nedostanou nikdy do háje. Okej, kody s váma. Tudy. Boom. Kam jdeš? Vole, boju s tím jejich lordem. Do útoku. Hele, můžeme znova. Boom. Per to tam. Tady se nám to trošku hroutí. Protože tihle pitomí trolové nic nedělají. Ty jejich střelci tady se brutálně kosej. What the fuck. Šup. Dem. Před. Sem. Okay. Výborně. Goblinami nedohoním a vy se stáhněte do lesu. Tak, i dole je kaput. Kde jsou ty? Kde jste? Tak, vy ne. Ale to nevadí. Proč jste tady? Běžte sem. Běžte tady. Běžte tam. Děkuji. Kde koho ještě někde máme? Nikde nikoho? What? Co dělá tady tenhle Jouda?
Zabil ho aspoň? Asi mě docela štvou, upřímně. Vy jste měli být tady. Co děláte tam? Tak pojďte. Střelci, palte. Ha, vítězství. What? Před, zapte je, zapte je. Slyšíte, že to dělá tohle z toho? Jo, zranění, okej. Okay. Co nejvíc jich potřebujeme zabít. Bum. Hoď na ně tohle. Hejbe se tam moc věcí. Jo, hejpnou. Dobrý, ty nedoženeme. Trolové to tady trošku zkusej zmasakrovat ještě. Jo, to vypadá, že jsme to docela vyhráli. Těsné vítězství to bude, že? Tak. Bude potřeba pospojovat spoustu jednotek dohromady. A doverbovat nový, než zautočíme na to sídlo. Teďka bude spíš ještě potřeba dorazit jejich armády, no. Tadla regiment. No, už nestíneme. Pirhovo vítězství dokonce. Okay. Výborně, 145 ten bus zabil. Nevím ani jak, nic jsem s ním nedělal. 176 jední trolové, 64, 75 další, 124 gobáci, 68. Tyhle lučišníci 0 z nějakého důvodu. Těm nabili slepý šípy, 210 grom, super. A 3300 rozmístili mi 2100. Dobrá, 6%. Jenom 6%. Fuj, co to bylo? Ale jsou rozdělený, neměli by být pak do stejný bitvy, mám takový pocit. A další stream bude z Warhammeru nebo Civilizace 6? Další... Co prosím? Jsem něco... Stream bude v sobotu pravděpodobně z Warhammeru. Válečné úsilí... nic neudělat. Peníze nechci. To záleží, jak mě to bude bavit tohle. Bude chuť hrát dál. Upřímně nejsem si jistý, jestli budu utrácet 40 euro za season pass do Civilizace. Útok zblízka plus 6 pro gobliny, armáda šlechtice, to je hezký. Bonus proti velkým jednotkám plus 10 pro gobliny. A je vůbec něco velkýho, Bretonci? Na jednu stranu bych rád hrál Civilizaci, na druhou stranu jsme Civilizaci už v podstatě teďka hráli, ten Old World, to je Civilizace. Víceméně. A na další stranu Civilizace má dlouhodobě jednu z nejnižších sledovaností, co se videí týče, tak... A rozjíždět dvě velké strategie naraz se mi úplně nechce. Střeliva 10%. Podpoříme ty troly možná, ty budou dělat větší paseku. Sice ne, že by nedělali už paseku i tak. Ty kráso, budu něco spojovat tady? Možná ty lučišníky spojíme. A pravděpodobně tyhle ty spojíme, ať o to nepřijdeme. A jo, a tebe ještě, ježibabo. Co ti dáme? To dělá velení. Vysávání života, doplně magii, zkáza minus velení. Tím bychom jim rychleji zničili ty jejich řady. Velení by jim kleslo.
O, máme tohle, ať máme víc kouzel. Tak, dobrá. To jsme tady dokončili a teď musíme zautočit na někoho z těch dvou joudů. Kurně, těch střelců, to je pěkný hnus. A tady žádný střelce nemá. It is forbidden. A... zautočíme prvé s, řekněme, relativně plnou armádou na tuhle tu armádu plnou střelců, pač útočit pak s pomlácenýma jednotkama na střelce naopak. Bylo docela blbý. Takže takhle. To by se teoreticky dalo dát i automaticky, ale já ty automatice asi možná... asi nebudu to tady. Nebudu na ní sázet. Ale já se už nemůžu dočkat, samozřejmě museli změnit launcher, teď to vypadá jako mobilní spouštič na iOS. Nemůžu se dočkat čeho? Civilizace? 19 je dobrý. Dobrý, 19 je dobrý. Jasně, střelce v lese, katapulty tady, to je pěkný hnus, to vám povím velebnosti. Goblins! Wow, ty středové řady jsou docela vymlácený. Tak to uděláme jinak. Dáme tam ty nejvíc schopný, nebo nejvíc schopný, ty nejčerstvější. Ty, který mají nejvíc sil. Co má tady vlevo? Jízdu tady měl, co? OK. Strážci grálu. Simp. Mimochodem jsme se ani pořádně nepodívali na toho Groma, ne? Nebo podívali jsme se na něj? Podívali vlastně na Shreka s Fionou. Ale na ty pejsky jsem se nepodíval. Vrky. Tam má to malýho goblina nahoře na té vlejce. Svačínka před bitvou. Nazdar Magnosi. V pohodě. Dobrá, s váma pěšáci, tady je jízda, no ale jízda, tyjo, oni jsou kopínici, no ale jste postradatelní. Hele, jedny troly necháme napravo a zbytek trolů dáme vlevo. Nikdo není tlustší. Dobrá láčka. Ježibaba by mohla jít sem a vás bychom mohli dát sem. Jo, a vás dáme teda k ním. Dobrá. Je ve Warhammeru možnost rozkazy pro jednotky typu harcovnické postavení nebo volné rozestupy? Boha jeho, co to je harcovnické postavení? Nazar Bramboroide. Není to distanční režim? Harcovnické postavení? Nebo distanční režim, kdy ta jednotka se bude snažit udržovat maximální možnou vzdálenost od nepřítele, zároveň po něm bude střílet. Takže v podstatě nejlepší dát na rychlou, proto chci ty gobliny jízdní. Utočí na mého šlechtice. Ne, fakt? Tyjo, okej. Kterým dá distanční režim, zautočí na nějaký jednotku a oni jsou rychlí, takže oni budou furt jezdit a tam ty je nedohonějí. Útočit čelně s trolama není asi úplně ideální záležitost, že jo? Jsem rád, že všim funguje tohle uzamykání do těch skupin. To je výborná záležitost.
Ne, on byl vedle. Ah, okay. To zapneš u střelců a oni se pak vyhýbají z blízka. Jo, jo, to je ono, no. To tady je. Distanční režim. Tady. Já to dávám vždycky u jízdních střelců. Trollové, ať nahánějí ty střelce. Ideálně, aby je drželi co nejdál od té pěchoty. Kde je ten zbytek těch trolů? Aha. A kde je ten šlechtic? Nazývat jeho šlechticem. Jo, on tady bojuje s ním, ale ok. Dobrá. Jak si přejete vaše obéznosti? Přesně. Pojď, ježí babo. Jízda se mi, to je vpřed. Kopínici čelem. Dobrá, nepřátelský šlechtic zabit, to by mělo zlomit zbytek morálky. Ty naši lučišníci by zde taky mohli třeba něco udělat i. Čarodějnice, pacem, co to máme, to je ta zbroj, ok. Ideálně. Bum, bum. Utočme na tohle. Ty odpal tohle na ně. Ty tady nestuj a útoč, tupej trole. Levé křídlo. Lučišníci. Postavit a střílet. Vy. Rovnou útok. Taky. Tak. Tak. Se nějak nechtějí vzdávat ty šmidi poslední dobou. Se rozmohl takový neštvar. Nepřátelé se nechtějí vzdávat. Dobrá, vítězství. To bylo docela dobrý, protože strážní režim nepronásloví nepřátelé, tu je, ale volné rozestupy by mohly snížit ztráty při nebojovém přesunu k nepřátelským střelcům. Mně vadí jediný třeba taky to, že tady nejsou formace v podstatě. Jediný, myslím, že formace má právě Bretonie, jakoby do klína, klínovou formaci pro jízdu. Nevím, jestli říše má taky, myslím, že jo, říše má taky, ne? U té svý velký jízdy. Jam, jam. Jsou docela hnusný ztráty, ale. Nazdar Pepíku, jaké jsou pocity z nového obsahu? Asi už si na to odpovídal 100 000krát, ale stejně. Ne, 100 000krát jsem na to neodpovídal. Nevšiml si, kolik je tady lidí. Už jsem na to odpovídal aspoň 200 000krát. Ne, nikdo se neptal. Ne, jeden, dva lidi se ptali. Ale nevím, pocity asi dobrý. Já jsem už bez citů. Jo, asi v pohodě. Je to sranda. Co jsem dal předtím, že jsem tohle nedal, nebo jsem mu nedal nic? Ne, já jsem dal ty troly. Možná bychom mohli podpořit splenění vykrádání. No, ani jedno dělat nebudu teďka, ale... jeho podpořit, a on je v pohodě ještě, to myslím, že hrdinu podporovat se vyplatí takovou určitý fáze hry, protože on je ze začátku vždycky strašně OP a je v pohodě a nemusí na něj člověk plýtvat nějak, nebo plýtvat nějaký ty bodíky, spíš armádu podpořit, než jeho jako takovýho. Mně se líbí útok zblízka pro gobliny a proti velkým jednotkám, ale...
Tohle je taky krásný, tohle je podpoří úplně... Dáme tohle, to je podpoří brutálně. Já bych chtěl zkusit, jak to bude vypadat, když bychom s ním šli gobliny čistě, to by mohlo být docela sranda. Ale... Jak je to tohle? To, jo, to je krásná věc, tohle jim snižuje zbroj a všechno. To je super. To je do té čelní linie, kde se tam ty goblini řežou. To je skvělá záležitost. Spojíme tady někoho s někým. Jak to bude vypadat, když spojíme někoho, kdo je upgradeli s někým, kdo není? Jako fakt? To vydáme automaticky. Já bych se zeptal, ale rozumím tomu jen v tom, že tam simuluješ bitvy a nějaká... Ta věda, já vím, jsem velký znalec. Velitel je tupec. Cože by se zeptal, cože? Azraeli, na co se ptáš? 1% doplnění asi úplně nemá smysl, dáme 425 peněz. To je krásný, ve třech bitvách získali jsme peníze, získali jsme úplně další peníze, what the fuck? Co to je? Oh shit! Vyhraj následující bitvu pomocí armády, které velí Grom Břicháč. Opravdická Gromova sekera. Gromova sekera. Pokladnice 5. A co to je za bitvu, kde je bitva? Za 1500. To nevím, to teďka asi nebudeme dělat. Já bych teďka spíš potřeboval... Já můžu jít rovnou obléhat, jenže problém je, že on tam nemá... Má tam docela slabou to. Půjdeme rovnou obléhat. Že bych se zeptal, jak se ti to DLC... Jo takhle, DLC líbí vzhledem tomu, že o tom nic nevím, tak jsem se... Jo takhle. No. Ale jo, jako dobrý to je asi. Ale tak schválně jo, doplníme teďka takhle. No proto. Že já jsem to minule udělal, takže jsem spojil tohle, tohle a klikl tady na tohle u té jednotky, takže to tyhle přesunulo semhle. Že jo. Že jsem byl takový five head. No jasně. Člověk. Teď máme dvě možnosti, buď to rovnou začít útočit, což by asi nebylo vůbec marný, ale hradby a co tam je, střelci, tam nic asi není tady, 1, 2, 3 střelecké jednotky, pěší pážata, ale jo, to dáme, ty vole, to dáme, co blbnu, to je jednoduchý. A pas si nahrál 4 hodiny, jak to vyšlo? Jo, no. A je to fajn za 8,99, je to dobrý? Na Humble Bundle ještě levnic. Cože to dělá? Pasivní velení. To dáme nějakému gobáčovi tady, ať má morálku dobrou, chudák. Tady tenhle nevyupgradovaný. Budeme chtít stavit beranidlo. Asi budeme chtít stavit beranidlo, pač. Nemáme tolik jednotek, abychom dělali tady nějaký manévry. Tak uděláme tohle s tom. Ty to doplňuje do té početnější? Myslím, že ne. Doplňuje to podle toho, na který ho klikneš. To znamená, když bych označil tohle a tohle, tak když si vyberu tohle, tak to doplní do tohodle, a když si vyberu sem, tak to doplní do tohodle. Teda mám takový pocit.
Nejsem si jistý. Už je to dlouho, co jsem to hrál. Už je to nějaký ten pátek.